Když slavíme letos 50. narozeniny jako součást Univerzity Karlovy, tak co byste ústavu popřál? No, hodně studentů. Hlavně, aby nebyly války, to je vždycky problém. Tak možná někteří jsou těmi okolnostmi tomu vyzváni. A že vlastně my jsme se dali do výuky ukrajinských uprchlíků a byla vlastně taková mezera podpory, protože podporu měli děti na základní škole, na střední škole, studenti na vysoké škole. My jsme odučili velmi mnoho těch studentů ukrajinských vysokých škol tak, aby se mohli tady zařadit do výuky, ale nebyla vlastně podpora pro ty, co už skončili střední školu a chtěli studovat na vysoké škole. Na ty jsme se soustředili, aby jsme jim právě dali šanci, aby nemuseli někde prostě pracovat na stavbě nebo co a mohli vystudovat obor, který je zajímal a který by třeba byli studovali na Ukrajině, tak v tom se mi zdá, že to dává velký smysl, že to vlastně je takovým principem toho ústavu podporovat ty, kteří by doma nemohli vystudovat z různých důvodů. A zároveň samozřejmě v dnešní době ty, kteří chtějí studovat někde jinde, já myslím, že to je velmi odvážné v 17, 18 letech takhle vyrazit. A ještě se u toho naučit vlastně úplně cizí malý jazyk, je to vlastně obdivuhodné, ne? A vy jste pionýrem tady té činnosti v České republice, nebo jedním z nich? Ano, jedním z nich. Protože v 60. letech v podstatě vznikl ten obor češtiny se zaměřením. Když vy jste působili v těch prvních střediscích, tak vám se to začalo rozvíjet. No, na to pořád navazujeme. To mě vlastně fascinuje, ta institucionální historie. A jsem strašně ráda, že jste přišel se s námi podělit o ty svoje zkušenosti a zážitky. Protože je to pro nás cenné. Děkuji za uznání. Tak mi taky děkujeme.